Zdravím vás, fanoušci knižního banketu a zejména ty z vás, kteří jste se účastnili soutěže o jednu ze dvou audioknih. Dnešní video je trošičku odlišné, nebude tady žádná recenze, nebude tady žádný wrap-up. Vy jste měli možnost se mě na něco zeptat a já vám potom možná odpovím. Na závěr dva z vás vylosuju. Jeden získá tento kupon na stažení audioknihy Bohové Gothamu a druhý vyhraje audioknihu Příliš dlouhá Swingers Party z audiotéky. Tu vám neukážu fyzicky, mám tady jenom další knižní pokračování. Je to teda knížka od Františka Kotlety. Příliš dlouho Swingers Party nahrála s Liborem Teršem v hlavní roli a do soutěže věnovala audiotéka. A teď už jdeme na vaše otázky. Václav se ptá, podle jakých kuchařek vařím. Já už vařím docela dlouho, takže většinou nevařím podle kuchařek. Každopádně mám tady takovýhle blok, do kterého si sbírám různé recepty, co mě kde zaujmou, někde si je přímo vložím, vlepím, někde si je pečlivě opíšu. Mám tady zejména vánoční cukroví a takové ty věci, co prostě vařím ráda a nechci je znova někde hledat. Když hledám nějaký specifický recept, normálně kouknu na internet, projdu si třeba 4-5 webových stránek a stejně si to nakonec udělám po svém. Jednu kuchařku, kterou bych ale na tomto místě ráda doporučila, je Sladký design od Hanky Rawlings. Touto knížkou už jste se mohli setkat v některém mých minulých losování, protože pravidelně do této knížky nahlížím, když dělám máslové sušenky a cupcakey. Používám její recepty a navíc tato krásná dáma, ta má spoustu tipů, jak zdobit dorty. A když dělám cupcakes, prostě je to podle této knížky. Druhá otázka. Denisa se ptá. Každý rok si kupuji nový vánoční kaktus a nikdy mě nevydrží. Pouze tak 3 měsíce a pak chudák umře. Nehybu s ním, když má poupata, začne mít hadrové lístky a pak skoná. Co dělám zle? To, že jsem vám napsala, že se máte ptát na kytky, byla čirá ironie. Já jsem totiž ten typ, který se o kytky v podstatě nestará. Už jsem jich za život stihla zahubit poměrně značnou řádku. Od té doby, co jsme se přestěhovali, mám ve své pracovně okno na východ. To těm kytkám hodně pomáhá. Takže seznamte se, toto je pan Brambořík. Je to neuvěřitelně úžasná rostlina, která, byť teda vypadá, že umírá, tak dokud si drží poslední zbytky života, stačí jednou za čas zalít a ona se znovu vzchopí. Proto jsem nedávala pryč tady tyhle ty lístky, abyste fakt viděli, že tahle rostlina je v pohodě. Zase ji budu chvilku zalévat, ona se zmátoří, já to odtrhám. Ohledně vánočního kaktusu. Deniso, já nevím. Já mám tady svůj vánoční kaktus, mám ho už několik let, teď mi odkvétá. Začal mi opravdu kvést před Vánocemi. Je to ta moje péče, nepéče, prostě ho jednou za čas zaliju a má dobrý světlo, ani ho nehnojím. A právě jsem přišla o poslední vánoční květ. Tak, Vánoce jsou za námi. A jdeme dál. Třetí otázka. Eliška se ptá. Ahoj Alenko. Ahoj Eliško. Ráda bych se zeptala, kde jsi čerpala způsoby, jakým u tebe probíhalo losování, myslím zvířátka, mrkev, sušenky. To je otázka asi jako když se autora zeptáte, kde čerpá inspiraci. Já se prostě snažím o to, aby každé mé video bylo trošku jiné. Teď, co dělám v repapy, už to moc nejde, už mi začínají docházet místa. Podobně ještě mám pár knihoven, které jsem vám neukázala. Ale snažím se, abych každé video natáčela někde jinde za trošičku jiných podmínek. A proto i to slosování je každé jiné. A tu inspiraci beru z věcí, které jsou součástí mého běžného života. Takže to, že mi jedno losování probíhalo tak, že jsem pustila morčata na hromadu mrkve, je prostě to, že mám morčata a někde jste určitě viděli nějaké zvíře, které se rozběhlo ke kusu zeleniny. To, že jsem losovala z ježičku, je prostě to, že jsem přesně z této knížky Hanky Rawlings upekla máslové sušenky ve tvaru ježků a byly z toho ještí závody s losování. Jednou jsem pro Zíry dělala losování, takže jsem střílela lukem do terčovnice. Nejsem v tom moc dobrá, takže to opravdu byl náhodný výběr. Mám luk, mám terčovnici, už jsem zase asi přes půl roku vůbec nestřílela. Prostě to, co dělám ráda, to se snažím aplikovat i do svých různých videí dalších pokusů. Dobrý? Jdeme dál. Tomáš se ptá, kolik knih přečtu nebo poslechnu za rok.
Několik posledních let si každý rok vždycky zvedám svou čtenářskou výzvu. Ani tak se moc neřídím čtenářskými výzvami, jako má třeba databáze knih typu přečtěte knihu, kde se postava jmenuje stejně jako vy, nebo byla napsána ve stejném roce, jako jste byli splozeni vy, nevím co. Jedu spíš na ten počet a ten počet každý rok zvyšuji. Takže loni, teda za rok 2018, jsem se dostala celkem na 111 knih, což je asi rekord v mém životě. A 48 z nich byly audioknihy. Jedním z důvodů, proč jsem tolik rozjela ty audioknihy, bylo to, že já jsem v loňském roce byla v porotě audioknihy roku. Takže na Vánoce se mi stala taková věc, že mi najednou v mých účtech, jak v Audiolibrixu, tak v Audiotéce, přistálo dohromady asi 60 audioknih. Netvrdím, že jsem slyšela úplně každou z nich, to soutěž nepožadovala. Já jsem dostala jenom dvě kategorie v semifinále, kde jsem měla poslat svým hlasováním tři audioknihy dále. Takže z těchto audioknih, které byly v daných kategoriích, jsem poslouchala, co bylo nezbytně nutné. Samozřejmě nedá se ani za ty dva nebo tři měsíce poslechnout 24 audioknih v plném znění, to přiznávám, ale každé knize jsem věnovala takovou pozornost, jaká si zaslouží, a pokud jsem ji neslyšela celou, tak ji nezapočítávám do své roční challenge. Mnoho z těch audioknih jsem si potom poslechla později, když už bylo hlasování uzavřeno, prostě proto, že mě zajímaly. Ve čtení mi docela dost pomáhá čtečka. Mám Kindle a zjistila jsem, že když čtu v té elektronické verzi, čtu rychleji. Můžu si nastavit velikost řádku, šířku, velikost písma a potom se dá číst docela rychle. Já jsem vystudovaná knihovnice a jedna z prvních věcí, které se jako knihovnici učí, je schopnost rychločtení. Já ho na tu beletrii velmi nerada užívám, protože se prostě připravíte o část čtenářského zážitku. Když mě nějaká kniha nebaví, nebo se chci dostat přes nějakou pasáž, začnu to rychločtení aplikovat, ale prostě ho nedokážu dát na celou knihu. Jsem poměrně pomalý čtenář. Ale dokud trávím spoustu času v hromadné dopravě, tak se prostě číst dá. Nemám moc jiných zájmů, nekoukám tak často na televizi, na seriály, takže v tomto ohledu nemám takové znalosti, ale co se týče knih, prostě řekla bych, že taková 50 ročně se stihnout dá celkem bez problému, prostě přečtete jednu knihu do týdne. A to jde, ne? Další otázka. Jak stíháte číst, poslouchat, psát, pečovat o rostliny, chytat pokémony a vést i osobní život? Částečně jsem, myslím, už odpověděla. Prostě čtu, když to jde. Mít tu čtečku v kapse nebo i v mobilu je super věc. Prostě čekáte někde ve frontě u doktora v tramvaji a prostě si vytáhnete tu věc a čtete, i kdyby to měly být 2 minuty. Audioknihy hodně pomáhají. Prostě jdu někam, poslouchám knihu. Vím, že půjdu půl hodiny z knihy, sakra, to je super. Hodně poslouchám při domácích pracích. Psát, pečovat o rostliny, chytat pokémony. O těch rostlinách už jsme si taky říkali. Psát, to je ta věc, kterou nestíhám. Já bych chtěla psát víc. Dost často se musím nutit už prostě třeba 2 týdny po dočtení nebo do poslouchání nějaké knihy a já pořád tu recenzi nemám a já si říkám, musím to udělat už brzo, nebo mi utečou ty myšlenky. Takže to je jedna z věcí, které nestíhám. Co se týče osobního života, mám to štěstí, že s partnerem máme hodně společných zájmů. To je zejména to čtení, takže vlastně to, když vám tady vyprávím o knížkách, já si to nejdřív natrénuju na něm, prostě občas na něj takhle vychrlím, jak nějaká knížka byla skvělá nebo jak byla blbá. Potom si to v hlavě trochu sesumíruju a můžu o tom říct nebo napsat. Prostě tím, že mu to řeknu, tak si usnadním práci do budoucna. Pokémony, to je jedna z takových těch hříček, které mi zbyly z dětství. Prostě když přišli do Čech Pokémoni, já byla přesně v tom správném věku, byla jsem stejně stará jako Ash Ketchum. A to, že vlastně dneska občas chodím, vytáhnu mobil, roztočím si někde pokéstopku, prostě je to taková vzpomínka na mládí, na dětství. Pavel se ptá, proč ten klobouk, který vám tak... Dobře, to si nechám pro sebe. Klobouk. Pavel asi míří na fotku, kterou používám, nebo jsem používala dlouho jako profilovou, teď ji mám uvedenou na svém blogu jako svoji portrétku, prostě nemám lepší. Neskromně přiznávám, že mi klobouky velmi sluší.
A ta konkrétní fotka, kterou jsem měla v tom profilu, vznikla, takže jsem si byla vyzkoušet klobouk někde snad v Zootu. Nasadila jsem si ho na hlavu, vyfotila jsem si selfiečko, pak jsem na sebe koukla a říkám, ne, tenhle klobouk se mi nelíbí. Takže fotka je sice hezká, je to jedna z mála, které opravdu vyšly, ale ten klobouk jsem si teda nikdy nekoupila. Mám jich několik, vlastně ven moc nenosím, spíše používám jako součást kostýmu. Naposledy jsem tento použila na Humbuku, když jsem šla za Ferius Perfex. A máme tady poslední tři otázky. Jak by vypadal tvůj vymyšlený knižní svět? Ptá se Verča. Inspirovaný středozemí světem Narnie? Ne. Můj vymyšlený knižní svět by byl steampunk. Trošku podobný, jako má Lukáš Vavrečka v Mezopotamis, ovšem já moc nemám ráda ty politické intriky. Takže míříme do steampunku, ozubená kolečka, pozůstatky viktoriánské éry, parní stroje, maximálně ještě tak Defense Engine, jako první počítače, nádherné štítky, ale dál už ne. Takže steampunk. Předposlední otázka. Píše podle vás Evžen Boček pravdu, a nebo je to smyšlené? Evžen Boček docela dlouho pracoval a možná ještě pracuje jako kastelán, takže všechny takové ty věci ohledně návštěvníků, zámků má určitě dost dobře okouknuté, ví, jak to chodí. Částečně to tedy pravda bude. A docela často si na Evžena Bočka vzpomeneme, když jedeme tady po okolí, protože jedna z postav poslední aristokratky často vzpomíná na to, že by si strašně přál být kastelánem na Dřevíči, což je zámek rodu Schwarzenbergů, kam vlastně nechodí veřejnost vůbec. A proto je to asi pro kastelána vysněné povolání. Dřevíč je tady kousek od nás, takže vždycky, když jedeme kolem, tak pomyslně Bočkovi zamáváme. Různé příhody pravděpodobně pravdivé budou a například docela silný motiv, zejména v těch posledních Bočkových aristokratických knížkách, je motiv princezny Diany a jejího úmrtí, což bylo tedy posledního srpna v roce 97. Já mám takový pocit, že zrovna tato událost, tedy úmrtí princezny Diany, je pro spoustu lidí, řekněme, mého věku a starších, takovým tím okamžikem, který si budou pamatovat, co ten den dělali. Podobně asi jako o pár let později, potom 11. září. Když se prostě zeptáte lidí, kterým je přes 30, většina z nich vám řekne, co dělala 11. září. Smrt princezny Diany je velmi podobná. Přesně vím, kde jsem byla. Byla jsem na dovolené v Řecku s babičkou. Přišla tam paní a prostě přišla s tím, že princezna Diana je mrtvá a my jsme z toho byli úplně odvaření. Zpátky k Evženu Bočkovi. Ano, věřím tomu, že část toho, co popisuje, je pravda, ale zároveň, aby to bylo takhle vtipné, určitě si musel něco přemyslet navíc. A je tady poslední. No, otázkou bych to úplně nenazvala. Pavel píše 42. A na to mám jenom jednu odpověď. O, fretná chrochtobuznosti, tvé mikturace jsou mi, co sprudléš vastopunksery na plzné v čele. Dobrá. To byly vaše otázky. Doufám, že vás jsme odpovědi aspoň trochu uspokojili. A teďka jdeme losovat. Soutěžící si mohli vybrat, jestli chtějí knížku Bohové Gothamu nebo Příliš dlouhou Swingers Party. Takže nejdříve vylosujeme Příliš dlouhou Swingers Party. Kdybyste mi věřili, mám tady všechny otázky. A Příliš dlouhou Swingers Party vyhrává Václav, a děkuji za otázku na kuchařky. A ve druhé misce jsou soutěžící, kteří si přáli Bohy Gothamu, takže losuji z nich. A zdravím Elišku, kteráž to je mojí univerzální výherkyní, už u mě vyhrála několik soutěží, včetně těch, které jsem pořádala pro ZD, takže děkuji za přízeň a opět posílám Elišce Bohy Gothamu. Doufám, že se vám toto trošku možná netradiční video u mě líbilo, že jste se třeba zase něco dozvěděli o své, no, nepříliš oblíbené blogerce, youtuberce. Pokud se vám líbilo, dejte mi odběr, pokud ne, nepište mi nic. Děkuju za pozornost a těším se u některého z dalších videí zase někdy příště. Ahoj!